Přistoupíme k bodu číslo 9, žádost společnosti Great Home SRO o odpovědné části pozemku města. Tak, já využiju skutečnosti, že tady zástupce společnosti Great Home máme v této místnosti, aby nám za A se představil a řekl svůj požadavek, aby ho já tady nereprodukoval, tak možná, že naprosto lepší, kdyby si Martinem si to vzal představit. Dobrý večer, jsem Martin Záchner, asi se s někým známe, já jsem jednatel společnosti Great Home, která v březnu letošního roku jsem stala vlastníkem kulturního domu v Lipčicích a tam, nevím, jak se seznámili s tou situací, my jsme dávali za naší společnost žádost o odkup pozemku, jelikož městský pozemek zasahuje až k naší budově a my jako technologie kulturního domu, která je na nějaké komunikaci s popelnicemi a takové věci, vlastně leží v současné době na pozemku města. My jsme měli záměr logicky to ucelit, zarovnat to a získat vlastně pozemek kolem kulturního domu na nějaký případní opravy a na provoz tady toho zařízení, který slouží k nějakému transportu z té kotelny dole. Takže na základě tohle jsme dali, teď nevím přesně datum, žádost tady na pojednání odkup tohohle pozemku. Děkuji zatím, já bych se za nás, tady by se vyjádřil, my jsme se s tímto návrhem seznámili, na místě, prohlídli jsme si příslušnou dokumentaci a konstatovali jsme, že stav tedy věcí je takový, že město na tom pozemku, který je majitelem města samozřejmě, vlastní naopak jiné důležité technologie, které zase nám, jaksi je blízké, že jsou na našem pozemku a současně jsme taky zvažovali tu argumentaci vaší firmy, že teda byste se rádi dostali ke svým fasádám a tak, ale na místě bylo zjištěno, a my to víme samozřejmě, když teď vidíme léta, že tam jsou vrata a bylo by teda ideální, kdyby, my jsme až, aby se vyjádřili přesně, rada města nedoporučila odprodej tohoto pozemku, protože ten pozemek vlastníme a neradi jsme se reklamovali a protože by při budoucím rozvoji města mohl skýtat jakýsi zajímavý prostor, z jedné strany dětské hřiště a na druhé straně je možno v nějakém budoucím záměru pokračovat, ale ještě jsem k tomu chtěl říct, že naopak rada, a to už není usnesení rady, si řekla mezi sebou, že by bylo, a i já při jednání osobním s tebou jsem tedy konstatoval, že by bylo dobré tento vztah si napravit nějakou smlouvou nebo nějakým věcným řemenem tedy, takhle to řeknu. K tomu jsme si řekli, že může dojít. To je za mě vše. Otvírám diskuzi. Já bych se ještě zeptala, jestli jsme tady dostali doporučení ten pozemek neprodávat, nebo respektive tu část toho pozemku, ono to není úplně dobře vidět, na tom zákresu je to takový kroužený. Jestli to chápu dobře, tak investorům nebo respektive majitelům kulturního domu jde hlavně o ten přístup k té fasádě, jak tady máme i podkladek napsáno. Jestli jste teda jednali třeba o tom, že by se neprodával tak velký kus toho městského pozemku, který chápu, že je to v centru, je to zajímavý pozemek, ale jestli jste jednali s majitelem domu, jestli by třeba byla možná cesta, kromě teda nějakého věcného břemene, i ten pozemek výměru snížit. Takový požadavek jsem nedošel, třeba došel jeden požadavek, který říkal to, co říkal, a nějaký jiný požadavek nedorazil, ale já říkám za mě tedy, že lze se o této věci dál bavit, ale budu preferovat vždy věcné břemeno. Pronesl při našem jednání větu, že nemáme takový mandát, aby jsme prostě, protože nemáme, aby jsme prodali tento pozemek, tak nebyla žádná shoda mezi ani diskuze mezi zastupiteli třeba. A myslím si, že toto není první požadavek majitelů kulturního domu v minulosti, tento velmi podobný požadavek dorazil. A taktéž jsme neprodali, což ovšem by mělo být precedens, ale v tuto chvíli rada řekla, že neprodá pozemek. Nedoporučí. Nedoporučí prodej pozemek. Je tam bod vpravo fasády, třeba fasády, co by tam to špatně asi o tom nebo upraví, že zákon stanoví, že se musí umožnit fasádě
sousedního objektu na nějakým případem úpravy, takže to se nemusí odkupovávat pozemky, aby se vyšlo k nějakým úpravám fasády, takže myslím, že to není úplně to rozhodující. Můžu můžu doplnit, tak možná, jestli tam je nějaká rekonstrukce té budovy, bude tam nějaké územní řízení, bude tam možná nějaká plánovací smlouva, tak v rámci toho budoucího využití toho kulturního možná bylo nejvhodnější jednat o těch úpravách těch matkůvů. No, já jsem tomu ještě chtěl říct jednu věc, že my jsme dlouhá léta s majiteli kulturního domu byli v dobrém vztahu. Nestalo se za ty léta, co majitelé koupili kulturní dům, že bychom se nějakým způsobem nedohodli na těch funkcích a chtěli bychom i nadále s novými majiteli kulturního domu být v přátelském poměru. Neboť i město bezprostředně v souvislosti s vaším majetkem má svůj další majetek, jsou tam budovy, k tomu jsou přilehlé pozemky a my nemůžeme v době mandátu ještě zhruba rok prostě takové rozhodnutí učinit, že se zbavíme poměrně pro nás zajímavého pozemku na úkor teda vás, ale zaručíme vám, pokud se na tom dohodneme, že ty obavy, které vy jste vznesl, nebo ty jsi vznesl, by měly být vyřešeny. To je za mě. Jestli ještě můžu jenom dovětek. Měli jsme tady u prvního bodu investory celkem velkého záměru investičního letka. Investoři odcházeli velmi rozčílení a myslím si, že to bylo hodně způsobeno nepřipraveností i z naší strany. Máme tady další investory, potenciální, nevím, v jaký fáze je ten projekt, ani jestli se bude něco chystat, nebude, ale už to tady někdy nějaký záměr viděli s tím kulturním domem. A já z tohoto jakoby usnesení vidím zase, že hodláme jakoby odradit od spolupráce dalšího zájemce o nějakou investici v Lipčicích. Mně by přišlo fajn to usnesení alespoň nějakým způsobem upravit, pokud nechceme prodávat část pozemků o velikosti 210 metrů čtverečních, tak udělat aspoň nějakou úpravu toho usnesení v tom smyslu, že s těmi investory chceme dál jednat. Paní inženýrko, já si myslím, že tak, jak jste to přednesla, prosím. Jenom jsem to chtěla dokončit. Tak, jak jste to, já na to musím zareagovat, tak, protože zodpovídám taky za práci rady. Rada města dostala tento návrh. My jsme se s panem Martinem Táčnerem sešli, tuto věc jsme si vyříkali, vyříkali jsme si ji chvílema i emocionálně, kdy já jsem nějak gestikuloval, i on, ale dohodli jsme se na tom, nerozešli jsme se rozhodně ve špatné. Vyslat v tuto chvíli informaci, že máme přátelský poměr investorů, můžeme, ale v tom našem přesném jaksi zadání bylo vyřešit, jestli jim prodáme nebo neprodáme část našeho pozemku, který je ideální obdelníkový a oni nám z toho uříznou trojúhelník a nám zbyde trojúhelník. Nám se to nelíbilo a myslím si, že kdybychom to udělali, že bychom neudělali dobrou službu, si myslím. Ale naopak jsme při dalším hovoru jednali, že to řešení lze, ale já to říkám po druhý, omlouvám se, že to řešení lze nalézt i jinak, protože není poslední den jejich projektu, ten teprve nastane a jsou kolem toho jejich projektu další otázky a to je třeba změna územního plánu, jejich vklad do změny územního plánu. A já si myslím, že určitě od nás zaznívá, že nejsme nepřátelsky nebo nějak negativně naladěni tomu, co vznikne v kulturním, jaksi v oblasti kulturáku, protože jestli už se nám tedy v minulosti nepodařilo za ho koupit několika verzí jiných zastupitelstvech a dokonce jsme vlastně ani nekoupili v loni, nebo kdy to bylo před 2015, tak teda teď rozhodně nebudeme se bránit tomu, aby tato záležitost, která může velmi špatně skončit chátráním, aby jsme to snad udržovali ten stav. My dále skutečně vysíláme signál, že jestliže toto je jeden z mnoha a není největší problém, prostě, který bychom měli řešit bez toho Green Home, tak ho vyřešíme. Jo. A je to na vás, aby vy jste dali ten návrh na věcné břemeno a s náma domluvili. Tak přesně to jsem řekl. Jak jsem odpověděl, to že ten prostor nastane, protože to nemůžeme srovnávat s investorem letky. Ty jsou dál o krok. Takže až dospějeme do toho kroku, že se bude dělat územní studie, že se bude dělat plánovací smlouva, tak je přesně prostor, že uvidíme, co tady bude, tak se můžeme dohodnout na tom nějaké uspořádání. Třeba, jak říkáte. Že to si pamatuje, že tam pod tím, na tom pozemku je nějaké naše potrubí od něčemu, nebo... No tak, je tam šachta vodovodu,
který respektive přivaděč vody na koupaliště se šroubárny. A my jsme taky samozřejmě diskutovali, říkali jsme si, že v okamžiku, jaký může být vývoj toho komplexu, to se postaví jednou, to se rozprodá, nebude jasná budoucnosti žádná, dneska nám není jasná ta budoucí struktura a já bych nerad, aby to město pak si musel někoho prosit, aby se mohlo dostat šachtě, aby jsme se dostali do opačné situace, takže zatím to není k prodeji, ale možná, že to třeba jednou bude vyřešeno jinak, v tuto chvíli ne, za mě. Když se pokoukám, tady je ta pastrální mapy, počítala jsem si pozemky v Mesisu, tak koukám, že ten pozemek, který je číslo 7, na pastrální území Letky, sice nepatří krajinou, ale domnívám se, že vlastně je to na fyzické osobě napsáno, ale jsou to ty též osoby, co předpokládám, že je tam. Takže jestli když jsem do toho nějak víc jako zapojená do podrobnosti, ale domnívám se, že pokud jde o údržbu fasády, tak prioritně jde vlastníkům teda kulturáku o to, aby měli jakýsi pás kolem budovy, který bude kontinuálně obíhat ten objekt. Když budou moc cokoliv činit na fasádě nebo na údržbě objektu, aniž by museli řešit souhlasy a kontaktování prostě města. Jo. Taková ta běžná údržba, tomu celkem rozumím, když budou mít já nevím, budeme zatýkat do spodní stavby nebo budou vrhnout základy a budou chtít udělat opravu hydroizolace, tak budou vstupovat na městský pozemek a budou muset žádat město o souhlas. Když tam budou mít nějaký pás, nechci říkat jak široký, tak se jim ta údržba stavby bude dělat jednoznačně lépe. Takže to je jako můj názor k tomu. V tom případě bychom museli po celé Letecké všechny chodníky část, protože máme taky kopovaný to může. To je, ale domy, které jsou zároveň s uliční čáru a s chodníkem, vlastní takový dům také. No já jsem chtěl připomenout, vy to víte, že my jsme město a neděláme, jako nejsme tady od toho, aby jsme vytvářeli cesty, aby to nešlo, takže já si nepamatuju na aspoň za nás tady nějaký příklad, že bychom jako někomu nedovolili si udělat fasádu. Prostě to vůbec není na pořadu dne. Tady jsme dostali návrh na odkup nějakého trojúhelníku. My si myslíme, že v tuto chvíli, nebo rada si myslí, že nebo doporučuje zastupitelstvu toto neprodávat, ale vyřešit to jiným právním způsobem. To je náš názor. Pokud se to přehlasuje, to je o tom ta demokracie. A já si ještě takhle jste to mysleli, že byste potřebovali jenom kolem toho kultura, abyste mohli postavit lešení, anebo třeba budete bourat? Já teda víc prostoru, než jenom pás. Jestli budeme bourat, nevím. V podstatě mám teď tři věci k tomu. My jsme dali návrh, který je řádově 217 metrů. Nebráníme se, můžeme podat návrh jiný, kde prostě to bude vymezený, že to bude 2 metry od stavby kulturního domu a místo 217 metrů budeme žádat třeba o 30-40 metrů. Jo. Si myslím, že tak mohlo být. Co nám zaručí, že budeme mít technologie na našem pozemku toho zařízení na ten popel a dostaneme se pohodlně k fasádě. Nemusíme mít 200 metrů, prostě jsme to dali takhle, že tohle by nám přišlo logicky, měli bychom to ucelený, ale pro ten náš jakoby základní záměr mít k tomu přístup, nám stačí 2 metry od fasády jet úzký pruh, který zabere 30-40 metrů. To je v tom, ale nevím fakt, jestli budeme bourat, nebudeme bourat. Druhou věc mám, co říkal pan tajemník, my jsme určitě v jiné fázi, než jsou developeři v Letecký. My to máme na nějakou dlouhý běh, chceme tam vytvořit do budoucna, ale řádově mám plán někdy 2023, něco s tím řešit, že by to chtěli předu připravovat, něco hezkýho. Ale zase tím, jak jste říkal, že je čas, tak nechci dojít k tomu, aby jsme ten čas, jak jsme se tady zmiňovali, promarnili tím, že dojdeme za dva roky někam, kde prostě bude výkonnostní bod nula a bude se to táhnout. Jo? Takže zase mi nevšel dobrý ty problémy odsouvat úplně dál. A třetí zásadní věc, kterou chci říct, my jsme se sešli tady v nějakém úzkém kruhu, pan starosta, pan tajemník, pan inženýr Prška, který odešel. Nemám pocit, že bychom byli v nějakém rozbroji, v nějaké šarváce, ani nemám pocit, že by byly nějaké velké gestikulace. Nezdílím tady nějakou obavu, že by mělo být k nějakému zásadnímu narušení vztahu mezi námi jako Gaidhom, potenciálním investorem nebo developerem.
a městem. A doufám, že k tomu nedojde a že budeme nějak kooperovat. Já tady funguju, vy tady fungujete, takže toho se nebojím. Ale budu rád, když se bude jednat, budu rád, když třeba vyjde návrh usnesení, že můžeme podat žádost, kde bude ten pozemek radikálně zmenšen, třeba na 2 metry kolem baráku a udržíme dál tyhle stavy a budeme fungovat a budu rád, když postupně budeme ty problémy odsekávat ty starosti, aby jsme, až dojde ta doba, kdy se bude třeba něco řešit, aby jsme spoustu věcí už měli vyřešené a přišli, dejme tomu, k plánovací smlouvě už jakoby k jednoduchým závěrům kroku, kde si prostě řekneme, tohle jsme odbourali, tohle máme vyřešený, budeme to takhle nastavit, můžeme to tady změnit, můžeme to zlepšit, bude to pro nás všechny přínos. Děkuji. Já bych tedy navrhoval, aby v této chvíli, protože teď bylo s každým z vás, nebo s kterým z vás vyneseno spousta zajímavých návrhů, aby jsme tuto záležitost uzavřeli a najděte třeba, já to můžu říct samozřejmě nějakým způsobem, a to způsobem buď, že město nesouhlasí s odpovědným částí pozemku, a já teď doplňu to usnesení, další požadavky vznesené zástupcem Green Home budíš řešeny právní cestou. Pokud se toto nelíbí, toto usnesení, můžeme tento bod stáhnout z pořadu jednání. Já bych doporučila jenom jako drobnost, kdybychom to usnesení upravili v tom smyslu, že by zůstalo tak, jak je. Zastupitelstvo města nesouhlasí s odprodejem části pozemku parcelní číslo 81 v KU Letky o části pozemku o výměře 200 metrů čtverečních. Aby jsme mohli příště hlasovat o jiné výměře, ale o tom stejném pozemku. Dobře. To má všechno svůj postup, vaše požadavky. Takže já se pokusím sformulovat, nebo vy jste autorem, takže sformulujte to zpět. Říkám, co tam bude o výměře 210 metrů čtverečních. Takže zeptám se, budeme o tomto bodu dál diskutovat? Pokud ne, tak dávám usnesení. Usnesení číslo 9 zní. Zastupitelstvo města nesouhlasí s odprodejem části pozemku parcelní číslo 8/1 o KU Letky o výměře 210 metrů čtverečních. Kdo je pro přijetí usnesení? Všichni.